Jsme tu všichni. Tak ještě se pouzme na trošičku dopředu, tak se tam jedeme. Sedněte si. Koho přečtu, postaví se, ukloní se, vyslechne ortel, pokloní se, sedne si. Takže než jdeme na naše hosty, královice, Vejvoda Lukáš. 62, 62, celkově 62, uděláme devátý kůl. Nazorová dva, celková 63, udělala. Orcíka Dominik, celková 61, udělala. Franko a Michal, celková 62, udělal. Marková, celkově 62, na sedmý kup udělal. Šmídlová.